Ahoj, tak vás vítám na podcastu Hodinky 365, jestli posloucháte na YouTube a jestli posloucháte na jakékoliv streamovací službě, tak vás vítám na podcastu 365, já jsem Dominik, čau čau. Ahoj, ahoj, já jsem Matěj a dneska ve studiu vítáme Oldu Kokoška, který je skvělý běžec, cyklista a skialpinista a tyto aktivity už dělá jako fakt opravdu dlouho. Z výsledků bych asi vyzdvihnul 39. místo na mistrovství světa ve skyrunningu, 6. flag na Skyrace Alta Valtellina, nevím, jestli to čtu dobře, 1. místo na Chopok Skyrace a vlastně všude, kde se Olda většinu času ukáže, tak má tam nějakou bednu a kromě těch Skyraceů a dalších věcí běhají docela rychle na maratonu. Tak tě tady vítáme a rozehřívací otázka jednoduchá, jaká byla cesta? Cesta byla celkem v pohodě, jelikož pracuji v Kopřivnici, takže psalo mi to 31 minut, zvládl jsem to snad za 30 a byl jsem překvapený, že kolem toho tady jezdím už nějakou dobu a nevšiml jsem si tady obchůdku, takže žil jsem ve sladké nevědomosti, že to je jenom e-shop a teďka jsem teprve uviděl, co to tady máte vlastně. Přitom docela velká prodejna, že? Přesně tak. Já totiž, jak jsem tu jezdil, tak vždycky koukám doprava na to kryo, takže já jsem měl podívat. Čím jsem myslel, že řekneš na Penny. Ne. To bych se trošku urazil, nebo na OnFault to jméno proti. Jo, takže cesta v pohodě. Tak to jsme rádi. Každopádně, my jsme si všimli, že ty běháš už od nějakého roku 2010, což je docela slušná doba. Jaké teda byly vlastně, když to vezmeme nějak chronologicky, což děláme úplně s každým hostem, tak jaké byly tvé sportovní začátky už od dětství až do teď? Jo, tak to je takový krásný příběh. Moje začátky byly, že do nějakých 17 let jsem nedělal nic. Byl jsem mírně obézní. A pamatuju si na střední škole, když jsme měli cyklisták, tak jsme jeli do Jeseníku, nevím, 70 km, tam jsme dojeli, dojel jsem úplně mrtvý, prostě lehl jsem si, myslím, na pokoj a říkal jsem si, že už nikdy nechci vidět to kolo. No a pak jsme se vrátili z cyklisťáku a začal jsem jezdit na kole. Tak to mě začalo bavit, akorát mě štvalo, že jsem strašně pomalý a slabý. Do toho se ještě přidal v zimě vlastně Lisa Cup, který zase jako mě motivoval v tom se zlepšovat v běhání. No a pak rok s rokem nějaká ta práce, tréninky a pak se zašli, dejme tomu, dostavovat nějak výsledky. Ale já jsem primárně nebyl běžec, spíš jsem prostě začal na tom kole, to mě bavilo nejvíc, ale v tom běhu jsem zjistil, že mi to jde nějak líp, takže jsem se nasměřoval spíš na to běhání, aspoň ze začátku, protože jednodušší je, že jo, nebo nejlepší motivace je nějaké dosahovat nějakých výsledků a v tom běhání to šlo jakoby jednodušeji, dejme tomu. Ale jako odzávodil z toho docela dost i na kole, ne? Ještě předtím jako... Jo, celkem jo. Objížděl jsem horské maratony po celé republice, něco na Slovensku a jako opravdu mě to bavilo. To běhání jsem měl vždycky jako doplněk jenom přes tu zimu, ten Lisa Cup, to mě bavilo, pak nějaké LH24, když už člověk je rozběhaný a ono se to nějak sčítalo, až jsem se pak rozhodl, že zkusím běhat i přes léto, no. Tak nějak to vzniklo. A kdybychom se tady měli představit jako nějak časově, tak ty jsi říkal 2010, no, kdy byl ten cyklisták přesně? V 17, teď mi je 36 čerstvě, takže 16 let už, takže před 16 lety jsem začal sportovat, pak nějaké 3 roky hledání se na kole, že jo, vždycky odpadání v Opavě s cyklistama. A pak dejme tomu těch 21, 22 let, ve 22 jsem začal závodit. Dejme tomu i na kole, i trošku v tom běhání. Takže dá se říct, jako, že ten tvůj jako prvotní hnací motor byl fakt jako, že jako nízké sebevědomí jako z toho sportu, že říkáš, že byl tak jako obezní, zároveň jako, že tam ale neudýchal ten cyklist. Takže taková tak spíše negativní motivace. Jo, přesně. Vždycky to vzpomínám. Když jsem byl mladší, tak vždycky mi říkali, běž do brány, ty neběháš. Jo? Takže a ti kamarádi, co mi to říkali, tak dneska většina, všichni mají pupky, už nedělají nic a vždycky si vzpomínám, jak je vidím na to, jako, běž do brány, ty neběháš. No? Takže jo, bylo to nějaká, chtěl jsem se prostě posunout, samozřejmě štvalo mě to, je to jako z dětství nějak zakořeněné, a nějaká vnitřní touha sám sobě si dokázat, že jako mám na to třeba uviset v tom kopci s cyklistama, a pak mám na to závodit v běhání a tak dále. Ale sám bych třeba v té době nečekal, že to půjde někam dotáhnout fakt jako k nějakým výsledkům, i když třeba tady na závodech nebo tak. Mě hned napadlo takový vtip, že jak jsi říkal, že na té střední škole ti vždycky říkali, ty běž do brány,
ty neběháš, tak jako jsou všichni starší, pomalejší, nebo možná ani jako už neběhají, teď řeknou, ty běž do brány, ty běháš. Jo, no to tak je. A hele, jak ses vlastně dostal k Lisa Cupu, nebo který tomuhle? Právě přes ty cyklisty, tím, že jsem z Opavy, tam je jako neskutečná cyklistická základna, když si představím třeba trénink v neděli nebo ve středu, tak když dá nějak počasí, tak v neděli se sejde třeba i 50 cyklistů, opravdu jede balík a většina z těch cyklistů přes zimu běhá, že jo, co chceš dělat. Kdysi bývali sníh, no a když býval sníh na tom kole, to nešlo, tak jak třeba tento týden a minulý, kdy si jezdíme, že jo, jak na jaře. A takže kluci řekli, že se běhá přes zimu, no, tak jsem s něma vyjel a tam jsem poznal vlastně i Hudyho, zakladatele Lisa Cupu, mého kamaráda, a začal jsem právě s tím Lisa Cupem takhle běhat. Celkem mě to i bavilo, a, že jo, znáte sami, je tam skvělá skupina lidí a moc se mi tam líbila prostě ta společnost kolem, no, tak, tak z toho důvodu jsem začal. Pamatuješ si třeba nějaký přelomový závod, kdy jsi třeba najednou běžela a byl jsi někdy úplně jako v tom v té špici a řekl jsi si, jo, jakože to už fakt běhám jako tak dobře, že jsem schopný jako doběhnout. Já jsem byl schopný, vždycky, já vím, že jsem začínal nějak třeba 40, pak 30, 20, pak třeba 15. Já vím, že jsem běžel jednu etapu z Visalaji a tam jsem běžel třetí až do posledních snad, nevím, 200 metrů, prostě do poslední zatáčky a tam mě lichač předběhl a byl jsem nakonec čtvrtý, no. Takže tam jsem si říkal, jakože tyjo, co to tady dělám, že jo. Lichač v té době byl jako neporazitelný a nějak to prostě šlo, no. A co třeba byl takový ten jako první běžecký závod, který si koumá to, že byl to takový jako přelomový, když jsi řekl, tyjo, jako fakt ten běh, ten mě bere. To ani myslíš, nevím. Kromě Lisa Cupu, jo? Kromě Lisa Cupu. Kromě Lisa Cupu samozřejmě, jako myslím. Jako, že teda, vlastně, tak jsem to vlastně myslel, jenom jsem to neřekl. Ani vlastně nevím. Já jsem pak nějak začal zjišťovat, když jsem začal běhat tady ty kolem Ostravy, ty závody, že po té rovině mi to jde možná ještě trošku víc, a tak začal jsem se umisťovat, ale že by tam byl nějaký úplně závod, který by mi řekl, wow, ty jsi jako dobrý, to ne, no. Co se týče vlastně tras, tak ty většinu času běháš do maratonu a viděl jsem tam jenom pár nějakých ultra, že jsi byl na 57. na tom Royal Sky maratonu, tuším. Jo. Lákalo tě někdy jako vyloženě ultra nebo začít jak ten klasický tady všichni prostě jít tu Beskydskou sedmičku nebo něco takového? Jo, ze začátku jo. Já vlastně mám prvních, abych nekecal, ale myslím si, že to tak je, prvních 5 ročníků B7 jsem šel každý rok. A dotáhli jsme to až s Adamem Ondruchem na, myslím, že jsme byli 7. celkově, takže lákalo. Ale pak jsem si říkal, jako, že jestli chci sportovat ještě nějakou dobu, že bych to jako nemusel zase tak přehánět a chtěl jsem víc běhat. No. Tak do toho maratonu mi to sedělo nejvíc. Pořád mě to láká. B7 mě jako pořád láká. Jako třeba si to, nebo snad si to ještě nějak zaběhnu z toho jako nějakého výsledku nebo aspoň času. Ale snížil jsem to do toho maratonu, protože jsem chtěl prostě běhat. Jo? Některé závody, víte sami, nad 100 kilometrů už moc běžecké nejsou a mě bavilo spíš běhat. Nejvíc třeba mi osobně sedí jesenický maraton. Ten jsem šel nejvíckrát. Sice je to horský maraton, ale běžecký, pro běžce, není tak technicky náročný a ten mám asi nejradši, no, tady z těch místních. To máš takové zvláštní, že jede spíš tak obráceně, že většinou to je tak, že někdo začne jako na těch krátkých a pak se dostane k tomu těm dalším, ale ty si máš těch dalších a pak se řekla, tak půjdu. Je to tak, no, tak je to o té modě, že? Když my jsme začínali, nebo když já jsem začínal, bylo mi třeba těch 25, tak B7 bylo nejvíc. No, tak je to moda, no, tak se šla se B7 bez diskuzí. Teďka už se ta doba třeba nějak změnila a každý si může najít to svoje. No. Povídej. Klidně povídej. Mě napadlo, že ty jsi říkal, že jsi zkrátil ty distance, protože jsi chtěl jako sportovat co nejdéle. A třeba tím, že běháš silniční závody, tak nemáš třeba strach právě, že tě, a pravděpodobně i trénuješ jako dost na silnici kvůli tomu, takže tě třeba právě může jako zkazit ten pohybový aparát jako ta silnice. Vím, že to zní jako tak, jako blbý ta otázka, ale... No nevím.
neběhám, nebo já jsem profilově člověk, kterého nebaví dělat furt jenom jednu věc. Proto vlastně už ani nejsem nějaký 100% běžec, ale nejsem ani cyklista, ani skialpinista. Baví mě všechno, ale kdybych měl třeba jenom 4 měsíce běhat, tak mě to nebaví. A to stejné silnice a terén. Já teďka bydlím nějakou dobu, už jsme se přestěhovali do Hradce nad Moravicí, takže pěkné prostředí, kousek od Opavy. Mám tam jak cestu, šotolinu, tak terény, kopce a snažím se to nějak namíchat. Mm-hmm. Když chci se proběhnout rychle, tak běhám po cestě, když chci do kopců, tak jdu do kopců, ale ani jedno, ani druhé by mě nebavilo samotné. Mm-hmm. A myslím si, že je to taky o nějakém daru toho člověka. Když prostě máš ten dar a máš trošku styl, tak i po té silnici prostě se dá běhat dlouho. Znám plno kamarádů, kteří mají k 60 a pořád prostě běhají a běhají třeba jenom po silnici. Mi přijde, že to je prostě trošku dár, no. Mm-hmm. Nebo samozřejmě potom jako i běžecký styl, no, správný, jestli, tak tím může člověk jako pošetřit hodně ten pohybový aparát. Jak to máš teda jako procentuálně třeba v tom letě nebo jako od jara, kolik dáváš kolu, kolik dáváš běhání potom? No minulý rok jsem byl zraněný, snad po 10 letech jsem měl nějaké zranění, takže problém s achilovkou, tak jsem víc jezdil na kole, ale jinak si myslím, že jsem držel takový standard, trénink 6 dnů v týdnu, 2 dny cyklistika a zbytek běh. Mm-hmm. Ale vždycky jsem směřoval to kolo právě na delší tréninky. To mě bavilo nejvíc. Když si představím ideální den, tak když mám celý den na sport, tak spíš na to kolo. Mm-hmm. Vidím se spíš na tom kole, než v tom běhání. Mm-hmm. Asi tak. My bych se možná furt držel toho tématu jako rozdělení, ty krátké závody, dlouhé silnice a podobně, protože třeba ty si říkáš, že ti nejvíc vyhovuje jako jesenický maraton, který ale furt jako dost běhavý, je rychlý. Zároveň člověk stárne, tak jaké máš třeba plány jako do budoucna? Protože samozřejmě, že na krátké distanci jako vždycky benefitují spíš jako mladší běžci. Jo. Tím ti nechci jako nějak urazit, ale všichni stárneme. Takže máš třeba nějaké plány jako do budoucna třeba, kam bys to potom chtěl směřovat, nebo se držet co nejdle tady toho formátu? Vůbec nevím, no. Zatím nemám nějakou představu. Mám, nebo chtěl bych některé věci dělat trošku jinak, dejme tomu. Nechci to nazývat, že bych chtěl dělat projekty, jak někteří jako kamarádi ze sportu, ale minulý rok jsem si zkusil třeba s kamarádem, že jsme jeli do Krkonoše a zpátky za 3 dny 600 km na kole, tak něco takového máme prostě v hlavě. Tak to se mi teďka spíš jako jeví v té hlavě, že bych si třeba zkusil mimo závod, ale třeba něco zajímavého. A pak to, na co budu mít chuť asi. Takže jako vyloženě nepotřebuji mít prostě jako obecenstvo k tomu, aby ty si jako... Ne, rozhodně ne. To nepotřebuji. Jelikož jako běháš i docela fakt dobře na tom asfaltu, uvažoval jsi třeba někdy o nějakém asfaltovém ultra, že bys zkusil nějakou padinu nebo kilo prostě rychle? Ne, vůbec. Ještě to pade, jsem si říkal, jako, že by mohlo být zajímavé, ale víc určitě ne. Jak vím, jak někteří kluci běhají těch 100 kilometrů, tak to mi přijde jako šílené. Ten maraton je prostě nějaká meta. Každý běžec, ať už v horách nebo kdekoliv jinde, neříkám, že by si měl zkusit maraton, ale prostě je to maraton a je to porovnatelné. Řekneš čas, najdi si svůj závod rychlý, když ti vyjdou podmínky, tak prostě maraton je nějaká meta každého běžce a ten čas ti zůstane už. Že jo, ten horský maraton je takový, můžeš doběhnout 5. nebo 30., ale ten čas je nic neříkající. Můžou být špatné podmínky, může být bahno, může být vedro a hned je to o něčem jiném. Ten maraton, prostě zabil jsem si 2:38 a není to jako úplně top, není to ani zase úplně špatné. A když bych třeba se chtěl připravit, tak bych chtěl běžet po 2:35, to mám nějak v hlavě srovnané. Že když už se připravit, tak bych si vybral lepší závod než Prahu. A třeba teď, když se běžela, myslím, Sevilla. Tak nějaké takové prostě závody, kde fakt si jdeš za tím časem. No. Mm-hmm. To byla právě moje další otázka, že mě tak hezky sebral. Jestli máš jako nějakou ambici ještě na nějaký čas, takže 2:35. Jo, určitě jo. Já jsem vlastně tu Prahu běžel, to bylo takové srandovní, vlastně ze skialpové sezóny nebo z té zimy, kdy jsem fakt jako moc neběhal, já nevím, 20 km týdně. A začal jsem běhat měsíc před tím maratonem a prostě dalo se to, jo. Sice jako byl jsem pak jako hodně hotový. Se tomu sám zasmát. že jsem měl tím eskalátorem v Praze a jako problém dojít na pokoj, ale dalo se to, ale vždycky bych chtěl na ten závod jako s tím pocitem, že jsem proto dal všechno pro tu přípravu. A teďka po tom minulém roku, kdy jako mě trápily ty achilovky,
tak rozhodně tento rok to nebude. No. Mm-hmm. Tento rok bych se chtěl tak nějak postupně vrátit, užít si kolo a když Bůh dá, tak nějaké závody zkusit třeba v září nebo takhle, něco mm-hmm. zajímavého. Nic a, je no. Promiň. Dneska fucka, obvykle nemáme takový problém, ale dneska pořád. mě zajímá, ty jsi říkal, že jsi vlastně jako běhal 20 km a pak měsíc předtím jsi začal trénovat. Samozřejmě ty nejsi úplně jako dobrý vzorek, protože běháš jako fakt dlouho a běháš velice rychle. Ale jak třeba si upravil svůj trénink jako ten měsíc předtím? Protože ono tam jsou takové jako dvě hlediska. První je jako se úplně nezničit, protože přece jen je ten závod za měsíc. Ale zase si třeba běhal málo, tak to musíš jako podpořit ten trénink. Tak jak se třeba upravuje tvůj trénink? Kdyby si třeba takom si řekl, příští rok si zaběhnu 2:35, tak jak by vypadal třeba tvůj trénink? Jak by se měnil? Já vím, že ten poslední měsíc běhal jsem těch jako dejme tomu 100 kiláků týdně, ale běhal jsem hodně úseky. Že jsem viděl, že jako ten objem mám ze Ski Alpu, sílu v nohách taky, ale běhal jsem strašně moc úseku, abych prostě byl schopný nějak zrychlit, abych to tělo, prostě ty nohy si zvykly na to, že chci běžet 3,40 na kilák, prostě 42 kilometrů. No. Mm-hmm. Takže hodně úseky no, jsem válil, to si pamatuju vždycky z práce, jsem to tam po cestě z práce jsem se vždycky zastavil, tam jsem si oběhal úseky a nějak se jako doběhl domů. No. Mm-hmm. Co konkrétně myslíš, jako úseky, aby jako intervaly myslíš nějaké krátké? Jo, intervaly, třeba minutovky jsem běhal, mm-hmm. to si pamatuju, že jsem běhal třeba 15x minuta, prostě šrot, minuta, jdeme tomu chůze, nebo, mm-hmm. nebo lehký klus, kiláky, čtyřstovky, všechno mm-hmm. možné. No. Mm-hmm. Takže postavu se na interval, jakože, a třeba nebyla si vůbec nějaká třeba, jako, vždycky se poličuje třeba laktátové běhy a tak dále, fakt si jenom úseky a objemy. Jenom úseky a nebo prostě jsem běhal prostě nějaké dvacítky. Já mám ty tréninky takové jiné, já moc neumím běhat jako pomalu. Že ty jsi úplně vzorek, který... Jakože neumím běhat úplně pomalu, jako pomalu, no, to zase ať to nevyzní blbě. Dejme tomu, já neumím běhat 5 na kilák, jo, že, no, včera jsem třeba běžel 6:20 na kilák, ale s celou dcerou, která má necelé 4 roky, která jela na kole, ale jinak... Jsem říkal, jestli běžela 6:20 na kole. Ale jinak neumím moc běhat, když vyběhnu, tak po té rovině je těch 4:30 a míň, no, něco mm-hmm. takového, jako třeba i 20. Moc mě to ani nebaví, jakože bych nějak jako cupital a to. Mm-hmm. A tím, že běhám hodně sám, tak prostě... Běhám trošku jinak, samozřejmě může to být jeden z důvodů, proč jsem si tu achilovku třeba podělal, ale fakt jako 10 let běhám tak, že vyběhnu a běžím 4 na kilák a nikdy s tím nebyl problém. No. Jo, a tak to je jak Vítěz Kněžínek, ten taky říká, že je nuda vlastně běhat pomalu a že je to rychle za tebou ten trénink. Jo, ten běhá taky rychle. No. No, takže ty hrazuješ vlastně objemy tím kolem, protože tě prostě, kdybychom běhat objem jako na nohách, jakože běžecky, tak tě to jako nudí. No, bych musel vlastně nějak zpomalit. A přes tu zimu ty Ski Alpy, což jako je výborný sport, mm-hmm. jak na sílu, dáš si tam objem a je to skvělé, že zapojíš i ten vršek, jako který my tak jako jak jezdíme na kole, a my máme takový jako schátralý celkem. Mm-hmm. Ale tak. Pojďme do toho ještě, než se právě pustíme do těch Ski Alpů, tak já jsem teďkom řešil se spoustou lidí takovou tu otázku té konzistentnosti, že strašně málo lidí kolem nás, co už to dělá třeba 10, 12, 13 let, mm-hmm. a že většina lidí jsou takové, když to řeknu blbě, rychlo kvašky, jo? Prostě 2-3 roky a konec. Jo. Jak si držíš tu motivaci, nebo co tě ještě motivuje vlastně pokračovat v tom sportu? Já jsem zatím nenašel otázku pro sebe, nebo odpověď na tuhle otázku u sebe. Já taky ne, ale fakt teďka, když člověk má manželku, rodinu, dceru, teďka chodíš do práce, tak není to úplně jednoduché. Není to jak před těmi 10 lety, že jo, na vysoké bylo všechno strašně jednoduché a pořád každý den jako se snažím si plánovat ten čas, abych ten sport tam prostě nějak vměstnal a pořád mě to baví, jako furt to plánuju a nevím odpověď na tu otázku, ale baví mě to strašně, jako pokud nevím, co by se mělo stát, aby mě to přestalo bavit. Není to ani takové, jak se říká, nějaká droga. Jako já si určitě tím vyčistím třeba hlavu z práce, ale strašně mě baví trénovat. No. Já jsem se totiž teď někde díval na první snad fotogalerii z Peruna, úplně prvního, a prostě jsem si říkal, je, tady toho znám, ale ten už dávno neběhá, jo, prostě a takové. Takže... Hodně lidí prošlo, že jo, tak jako nějak, jak závodíme. Hodně lidí to přesně přepálilo, strašně moc z ničeho, začali běhat, bavilo je to, neuměli zastavit a pak únavovky a tak. No. Já se snažím fakt teďka uvažovat nad tím, že fakt si jako sportovat, když to půjde prostě co nejdýl a proto už nějaké závody
že bych někde 150 km se plahočil, jako rozhodně nehrozí, pokud to nebude třeba na kole nebo nějak jinak. No. Mm-hmm. Mně se líbí, že máme jako hosta právě jako si ty, protože často tady máme prostě ultraběžce, kteří prostě jako plánu ten Spartatlon prostě, plánu tady tohle z toho. A myslím, že právě ty jsou jako hezky do kontrastu, to jako bylo nějaké kilo 120, nehrozí. A jsem za to jako hrozně rád, že člověk vždycky poslouchá tohle z toho, jak někdo je namotivovaný právě tou vzdáleností, ale teď se namotivovaný spíš jako stále tou rychlostí, že to je, jako, že je to super. Tak ono to zní 36, jako že je nějaký věk, ale to já si to třeba jako nepřipouštím. Ne, to já vůbec jako neříkám, jako, že jsi jako starý nebo něco takového. No, jsem rozpadal tu vzdálenost a rychlost, jako, že jo, tak jsem to myslel. Že... Samozřejmě jsou třeba úplný atyp člověka je třeba Jirka Petr, že jo? No. Ten je tí schopný zaběhnout neskutečně desítku, padesátku, LHčko, stovku, 150, nevíš, co od něho čekat. Mm-hmm. Ale prostě já to mám asi trošku jinak. No. Ale mm-hmm. Z těch univerzálů taky není mnoho a většinu času taky dlouho třeba nevydrží, protože si myslím, nechci to teď takhle říct, ale třeba Jirka Čípa už taky jako úplně to není prostě ideální v tomhle tom jo, být. Jo, tak jako zradilo ho, myslím, že koleno nebo nějaké problémy s kolenem, jo, prostě může se stát, no. Takže... Než se ještě vrneme na ty skalpy, což je spíše téma pro tebe, protože já tomu vím úplný prd, já jsem na tom životě nestal. Já ti někdy vezmu. No. A mě by zajímalo, ty si říkáš, že do 17 si vlastně nedělal vůbec nic. Jo? Myslíš si třeba, že bys mohl být i někde jinde, nebo být ještě o něco rychlejší, lepší, kdyby třeba jako sportoval do 17? Jo, jako myslím si, že jo. Samozřejmě je za plno takových sportovců, je rodiče do toho nutili, teďka už v 6 tam museli jako chudáci a třeba je to ani nebavilo něco dělat a od 18 nedělají nic, takže si říkám lepší varianta, že já jsem nic nedělal a pak jsem začal sám od sebe, ale samozřejmě, kdybych třeba u toho vydržel díl, tak jo, rozhodně jsem, třeba bych do těch 25 jsem se dával nějak dokupy, abych vůbec mohl nějak závodit a takhle už bych to měl dřív, ale jako rozhodně si na nic nestěžuju. Mm-hmm. Ono to jedno s druhým. Kdybych nezačal podle mě sportovat, tak neudělám vysokou. Jo? A kdybych neudělal vysokou, tak třeba bych neměl ani jako lepší práci. Takže ten sport mi dal strašně moc. Jako, myslím, že dělal jako disciplínu. Jo, jo, mm-hmm. Protože já jsem v té škole, mi to bylo tak jako jedno, ale pak jsem pak začal sportovat a začala mi i škola jít. Jo? Bylo to takové jako srandovní. No? A pak jsem vlastně jako na vysoké taky už jsem jako dosportoval, jezdil na kole, běhal a vysokou jsem jako nějak proběhl úplně easy. No? A co máš teda za vysokou školu? No, na Bání mám, fakultu bezpečnostního inženýrství. No? Ale nedělám bezpečáka vůbec. Dělám právě, ani když jsem nedělal, jsem začal dělat procesního inženýra a dělám aspoň něco, co mě právě baví a dělám bike funu. Mám vlastně vedoucího předmontáže jako kol Superior Arc Machine. Mm-hmm. Takže dělám do kol, no. Pěkně. No to se pak určitě něco zeptáš. To, ale ještě se držme toho tématu, toho mládí, protože ty jsi řekl zajímavou věc a to je, že je možná dobře, že jsi začal ještě 17 a sám, než aby tě třeba nutili rodiče a pak by si k tomu vytvořil nějakou nechuť. Jak to máš ty se svými jako dětmi? Máš vlastně dceru, si říkal? Mám dceru. Tak jakože chceš, aby dělala nějaký sport, nebo ji necháváš jako takovou tu jako volnou ruku či nohu? Jak jsme domluveni s manželkou, že to necháme prostě být, že si najde cestu, protože zase manželka taky jako hodně sportuje, sportovala ještě víc, závodila na kole, ale zároveň prostě hraje v orchestru, takže z dcery se může stát, možná i bude třeba zpívat, nevím, a necháme to. No. Ale vypadá to, že jí prostě strašně baví kolo. Jako. Má fakt, ona už snad od 3 jezdí na kole a teďka už prostě s ní můžu vyběhnout a třeba těch 5 kiláků dát, takže třeba bude jezdit na kole, anebo třeba ne, těžko říct. Necháváme to úplně, je to na ní. Já jsem doufal, že ti načapám, že třeba řekneš, že chceme mít sportuje, no tak, a ti pak řeknu, ale ty jsi říkal, ale... ne, ale ono, když toto dítě asi vidí u těch rodičů, že se prostě hýbou a takové, tak taky jo, prostě jo, jde do jo, toho. Jo, to určitě, takže... třeba i s těma skialpama, když že chce hned lyže, jo, pak samozřejmě po minutě už zase, že ne, ale jo, necháme to fakt jako volně, nechci to znechutit. No. A tvoje rodiče sportovali? Moji rodiče... Moje mamka vůbec, ta neumí ani plavat a taťka jo, ten dělal karate, no, takže jo, sportoval, ale nikdo jakoby neběhal, nejezdil na kole, nebo tak, vůbec, no, vůbec. Tak jo,
pojďme na ty skialpy konečně, ne? Já už jsem jenom koukal. Odskočíme za hod. Ne, ale pojďme na ty skialpy. A co letošní sezona a jak se to zatím vyvíjí? Co říkáš na letošní zimu hlavně? Tak vyvíjelo se to velmi dobře. V listopadu jsem byl na ledovci, takže začal jsem někdy kolem, já nevím, 15. listopadu na lyžích. Bylo to super, dalo se trénovat ve své podstatě do ledna, do půlky ledna. Lisa, pradět, bez problému přes týden, když máš čas, tak si zajedeš. No a teďka se to u nás zastavilo, že jo, ty poslední 3 týdny, kolik už to je, já jsem snad nebyl na lyžích, 2 týdny jsem nebyl. Takže u nás je to bída, no, samozřejmě zase, kdybychom tu měli vyšší hory, tak by to nebylo tak hrozné, třeba v Tatrách a na Fatře nad 15 metrů jsou psali nejlepší srážky nebo nejvyšší srážky za posledních 30 let, takže tam jsou podmínky luxusní, ale nad 1500, což pro nás znamená, že tam, kde my končíme, tak oni začínají. No. Tak vyvíjí se to, jako, není to dobrý, no? Není to dobrý, takže 2 týdny jezdím na kole, strašně mi to je líto, na druhou stranu si říkám zase jako super, jaro, člověk by měl dělat to, je to tak, jak to je, když nebydlíš někde v Alpách, tak si nemáš na co stěžovat, to každého možnosti tam někde třeba najít nějakou práci a beru to v pohodě. No ale je mi to líto, no. Teďka jsou nejlepší závody, začínají a teďka jdu právě na Dereše v sobotu do Jasné na vlastně slovenský pohár a snad zítra se dostanu na lyže, abych si to zkusil zase jako po 2,5 týdnech. No. Tak. A já myslím, že ty si vlastně psal, že i Dereše byl pro tebe takový první skialpový závod, jako reálný skialpový přesně, závod. Jo, co jo. Tam bylo takového reálného na tom? Jako, že to bylo ve vysokých horách? Nebo? No, vysoké hory, tam... No, to bylo takové srandovní. Já jsem tam jel, protože jsem se díval na YouTube, na videa, říkal jsem si, jo, už bych to mohl zkusit. A já jsem nikdy nelyžoval, takže já jsem začínal na skialpech tak, že jsem neuměl sjet kopec. No a ono samozřejmě těžko se to dohání, že jo, začneš ve 28 na skialpech, tak pořád jsem jako horší lyžař než ostatní. A tam je to opravdu v horách, máš tam práci s mačkama, s cepínem, jsi tam uvázaný, jdeš tam i přes nějaké skály, sjíždíš tam žlaby, tak je to prostě pravý skialp, to tady nezažiješ někde na Lisa maratonu. Takže tam můžeš mít skvělou výkonnost, na tom kopci můžeš být celkem vepředu, ale moc ti to nepomůže, když buď se přezouváš dlouho, nebo nesjedeš to tak rychle. A takže je opravdu jako pravý skialpový závod, no. Mně to spíš přijde, nebo jako celkově, mluvili jsme o tom i s Matesem Barnátem a s dalšíma lidma, jak ty to bereš právě, když srovnáš právě Dereše, Bokami a takovéhle závody a potom srovnáš ty skialpové závody, které jsou na sjezdovky. Je to pro tebe nutné zlo, ta sjezdovka, nebo to bereš, jak to bereš vlastně? Tak když není sníh, tak člověk je rád, že jo, za sjezdovky, co se týká tréninku. Jinak závody mě už jako moc nebaví, no, nebaví. Ale... co chceš dělat, když u nás je to takové, jaké to je, závodit se dá ve své podstatě jenom na Lise, na pradědu ti nedovolí nic, tam by byly skvělé podmínky, ale tam ti nedovolí žádné závody, tak bohužel musí to dělat na sjezdovkách. No. A bohu dík, Bílá je taková vstřícná tomu skialpinismu a nechá tam udělat třeba závody, když není sníh, ale je to úplně něco jiného, ty pak přijedeš na Slovensko na jakýkoliv závod a to je prostě úplně jiný sport, tam prostě běžíš, si jdeš to jak na sjezdovce, ale tam řešíš úplně jiné věci, jo? Jestli je prašán, krusta, nevím, musíš to prostě nějak sjet, no. A když se ještě podíváme, jako často třeba běžecky závodíš na nějakých světových pohárech a takové, měl jsi někdy nějaký jako takový pocit, že bys chtěl takhle i na těch skialpech se srovnat s těma nejlepšíma? Jo, měl. Říkal jsem si, že bych chtěl pieramentu jednoho dne si dát. Potom, co jsem dal poprvé Bokami, tak člověk si chce najít zase jako nějaký cíl. A ještě Salarondu, ale ta je po sjezdovkách, ale je to jako maraton. Tak tyhle dva závody jsem si říkal, že jsou jako meta. Samozřejmě je potřeba stát nohama na zemi. Ti kluci jsou úplně někde jinde, ale úplně. Úplně, jo. No, tak, no, jo, no. Slovenští kluci, kteří jsou tady skvělí, top 1, tak na tom svěťáku prostě nejsou vepředu. Jo, takže máme tady svoje hory, máme tady svoje závodníky a tady je asi naše místo. Ale zase na druhou stranu to Slovensko máme kousek a opravdu Slovensko nabízí jako neskutečnou možnost jak závodění, tak toho skialpinismu. Neskutečnou.
Za jak dlouho si myslíš třeba, že se člověk dokáže naučit nějakou techniku, co se týče těch závodů? Tam samozřejmě musíš prostě rychle strhávat pásy, všechno takové. Já jako skialpinista, ten, co bych si jako přirovnal fakt k tomu, že jsem spíš jako skituring, že si prostě vyjdu na kopec, lehce srovnám. Za jak dlouho si myslíš, že se to dá tohle naučit? Myslím si, že je důležité mít nějakou kamaráda, který už má něco za sebou a ty 2-3 roky, 2-3 zimy, jako dá se, když se koukáš občas na nějaké videa a když ti fakt je jako důležité mít někoho, kdo ti poradí. Tam je strašně moc věcí, co si pohlídat, co si připravit, nepřipravit, co mít kde a tak dále. A třeba na těch bokách je dobré, že jdeš ve dvojici a tam je strašně důležité si pomoct. Jo? Sundat cepín, ať nemusíš sundávat batoh, nebo když je někdo rychlejší, tak pomoct sundat pásy a tak. No. Tak je to i o tom prostě si nějak kolegiálně pomoct. Mně přijde, že hodně i skialpy jsou o tom přímo, jaké máš boty, jakou máš prostě techniku a další věci. Že já třeba mám těžké lyže, těžké boty a vidím, jak prostě někteří běhají okolo mě a já prostě jdu fakt pomalu a trápím se. No. Ty jsi taky začínal na nějakém jako třeba levnějším setu nebo na něčem a potom jsi šel jakoby výš? Nebo... Koupil jsem si úplně nějaké obyčejné za 5000 lyže prostě těžké, tak na těch jsem chodil, pak jsem si koupil závodní, ale pořád jsem měl obyčejné nějaké TLTčka, lyžáky v vozovkách obyčejné. No a pak jsem si koupil nějaké lepší skarpy, tak dobrý, a pak jsem jako nějak pořešil od Dynafitu ty DNAčka, no, karbonové. A takže to jsou vlastně top lepší, nemůžeš mít, jedna bota váží, já nevím, 530 gramů, je to celý karbon a ve své podstatě bez toho jako těžko se můžeš rovnat s někým, kdo je na tom podobně výkonnostně. Jako je rozdíl mít fakt na noze 500 gramů a 1000 gramů. Jde to strašně poznat do toho kopce. Takže teďka už se rozhodně nemůžu vymlouvat na výbavu. Tu mám luxusního Dynafitu. Ale samozřejmě mě zase limituje třeba ten sjezd dolů. No. Ale i do toho kopce ti kluci jsou prostě jinde. Že jo? A ono to jde vidět i v tom běhání. Třeba Peťa Fraňo, který teďka, dejme tomu na Slovensku, teďka o víkendu se stal mistr Slovenska a v tom běhání je úplně někde jinde, takže samozřejmě jim nemůžeš stačit ani do kopce. Jo? Protože ty boty ve finále na těch slovenských pohárech mají všichni stejné, buď skarpy nebo Dynafity kolem 500 gramů, všichni mají kolem 690 gramů boty a 100 gramů vazání. A to jako jestli máš 5 gramů doleva nebo doprava, to už je jedno. Jo, jasné, no. Ne, já vždycky, jak vidím někoho na závodním setu, tak jim říkám běžkaři, jako, že to už je jako, to už ani nevypadá jak skialp potom, takže. Přesně, no. Ale je zase potřeba říct, že zase třeba ten sjezd si tak jako neužiješ, jo. Jsou to fakt jako úzké, lehké lyže, v horších podmínkách to není úplně jednoduché třeba sjet. A třeba když máš ty tu svoji výbavu, tak rozhodně dolů si to užiješ víc. Jo, to určitě, to určitě. A já mám ještě dost tenké ty lyže, takže si to neužiju ani moc dolů, takže to je na prd, ale... Mě jako lajka by zajímalo, možná někoho, kdo poslouchá, a fakt se v tom sportu jako nevyznám a třeba vůbec nemám představu, jak probíhají ty závody, jak třeba vypadá takový, jako třeba za tebe, ty jsi říkal vlastně to bokami, tak jak to vlastně jako celé probíhá? Ty jsi říkal, že to je docela i o technice, že tam jako máš mačky a tak dále, tak jak to vlastně jako celé koncipované? Ten závod třeba jak je dlouhý, co tam všechno, co to všechno obnáší a tak dále? Tak třeba na bokách máš 3 etapy, každá má kolem 2300 výškových a kolem, jako kilometrů není moc, to znamená, může tam být 17-20 kilometrů, je to fakt opravdu hodně nahoru a hodně dolů. Start máš vždycky na pásech, pokud není sníh, tak máš moje lyže na batohu a teďka máš rozpravu, kde ti řeknou, já nevím, do 3/4 kopce jdeš na pásech, pak tam jsou pořadatelé, sundáváte lyže, dáváte si je na batoh, dáváš si mačky a jdeš třeba na mačkách, nebo ti řeknou druhý kopec, musíš dát třeba i hůlky za batoh nebo někde a musíš si vzít do ruky cepy nebo se uvázat, takže je nějaká rozprava a fakt tě může čekat cokoliv, od běhu prostě, kde třeba nemáš sníh, to znamená, jdeš na botech, běžíš na pásech, na mačkách s holema, na mačkách s cepínem. Teď nahoře dojdeš, teď třeba jako nevíš ani čísi a teďka si musíš uvědomit, co všechno máš a jak to pořešit, aby si zase sjížděl. Musíš sundat mačky, dát si třeba lyže, teď si musíš sundat pásy, ty mačky schovat, cepín na batoh a tak dále. Jo? Takže mi se třeba stalo na bokami, myslím, že na druhé etapě, že jsem byl tak mimo, že jsem si nezacvakl vázání do sjezdu, jo, jedno. No a teďka tam najde, že jo, a myslím, že jsem tam nějak spadl, teďka mi ujela lyže, ta naštěstí nikde neskončila,
tak chce to i uvažovat, třeba když jdeš k té kontrole, když jako máš dost, nebo na to místo, kde se jako něco řeší, buď sundává, nandává, jako jak to uděláš. Jo, a teď už to fakt máš vychytané, že prostě přijdeš, hůlky položíš, dáš si vázání do sjezdu, sundáš pásy, hodíš, zaděláš, přijíždíš, no. Tak je to hodně o cviku, no. Chce to prostě hodně závodu, anebo si to zkoušet, no. Třeba doma, v obýváku. A třeba jak moc ti limitují jako české podmínky v těch jako závodech? Jako myslím, že v těch světových jako rozhodně, ale třeba na těch slovenských je i Čech jako schopný tady s našima podmínkama jako natrénovat. Jo, rozhodně jo. Rozhodně jo. Třeba teďka Skalda je jako, řekl bych, jako ve výborné formě, Pavel Skalický. A ten je schopný jim konkurovat. Je výborně lyžař dolů a ten zbytek, když máš výkonnost, tak ten zbytek prostě se naučíš. Mm-hmm. Tam jde o to být jako učenlivý, mít výkonnost a umět jezdit dolů. A pak jsi schopný jim konkurovat. Třeba jednu dobu lycháč taky, že jo, Tomáš Lichý byl schopný být třeba do trojky na Slovensku. Jo? Mm-hmm. Ale samozřejmě, když není ten sníh, tak je problém v tom, že ty ve své podstatě všechny ty týdny mezi závodama takhle trénuješ jenom na sjezdovce. To je sice fajn, že ti to jako tu výkonnost podrží, ale ty pak jako ty sjezdy nejezdíš po sjezdovce v závodech. Tak pak tě to může třeba limitovat, že prostě nejsi vyježděný. Jo? Mm-hmm. Ti Slováci ve své podstatě, dejme tomu od prosince, jsou schopni být pořád třeba v terénu, když jsou nějak podmínky. My to máme jinak. Že jo? Teďka nejbližší místa dá se lyžovat na Bílé, jakž takž, na Kopřivné a třeba na Pradědu jako vršek, ale jinak nemáš kde moc. No. Není třeba pro tebe, jakožto běžce, jako nejlepší závod, kde právě toho sněhu jako je méně? Jako tím, kde můžeš jako využít právě jako ty běžecké pasáže. Ty běžecké pasáže. Ono by to tak bylo, jenže ono je problém, že ti ski alpinisti jsou velmi dobří běžci do vrchu. Takže většinou výborní běžci do vrchu ze Slovenska jsou zároveň ski alpinisté. To fakt jako jde dohromady. Když jsi dobrý na ski alpech, tak ruku v ruce většinou, dejme tomu z 90% si skvělý běžec do vrchu. Jo? Třeba Peťa Fráňo a tak dále. Prostě excelentní běžci. Fakt to, a nebo i většinou cyklisti. Prostě si, většinou máš tak 50 kilo, maximálně 60 a prostě srdce ti to všechno jako zvládne a jsi fakt jako dobrý v tom i v tom. Jo. A když se zeptám, jak to máš ty, dokážeš se víc zničit třeba na tom skialpu nebo u toho běhu? Teďka na tom skialpu, no. Mi se strašně líbí ten pohyb, je to fakt takové, kdybych si měl vybrat z těch sportů, tak kdybych si měl představit prostě den, kdy můžu trénovat, tak bych byl na lyžích a je to krásný pohyb, že nejsi zničený, jak třeba zběhání, takový jako, jak pořád klepeš na tu zem, ale je to prostě dřina, ale taková jako krásná, celé tělo, cítíš prostě ruce, ramena, máš tam i ten sjezd, to znamená v tom běhu přece jenom ty musíš započítat, že ten seběh jako ti taky stojí nějaké síly, bolí tě z toho nohy. V tom sjezdu si rychle dole, zase můžeš jít nahoru, takže tak, no. Ne, jako, já jako začínající ski alpinista letos mě poprvé vzali do Rakouska, na 3 dny jsme chodili a já jsem druhý den jako ráno stál a nemohl jsem moc zvednout ani ruce, jo, prostě další věci. Takže. Jo. Je to krásný sport, ale teďka to je zase ruku v ruce s tou módou, jo, vidíš to třeba na té Lise, jako strašně moc lidí je na jednou ski alpinistů. Pak zase začne svítit slunko, tak zase všichni budou běžci. Tak jako já se, ne, že bych se tomu smál, ale pak třeba v dubnu začínají skvělé podmínky na skialp a ve své podstatě skialpinisti takový ti módní už tam nejsou. A tak to je zase fajn, že máš ty hory pro sebe. No. Jo, tak za mě taky určitě. No a spíš jak jsi to vnímal, když při covidu se ten skialp stal jako totálně alfa omega a všichni chodili. Jo, to bylo šílené. No. Já jsem si právě říkal, kdy to skončí, ať už jako jim otevřou ty vleky, ať už to přestane. No. Bylo strašně moc lidí se vyrojilo. Takže tak, no. A máš třeba i něco, jako že třeba nezávodíš o víkendu na těch skialpech a fakt jdeš jenom takový ten klasický horský ski touring vyloženě, nebo? Vůbec, zatím vůbec. Já se snažím, ať to nevypadá, ten čas v tom sportu jakože minimalizovat a věnovat čas samozřejmě i rodině a takhle. Takže no. Málo kdy se stane, že bych prostě měl prostor na to v 8 být pod kopcem
a do pěti tam něco vymýšlet, takže spíš chci jít v sobotu i v neděli a snažím se prostě za ty 3 hodiny to stihnout všechno. No. Takže spíš jako s přibývajícím věkem si dokážu představit, že budu chodit na někteří moji kamarádi přechody do Rakouska, guida si klidně zaplatit a na 3 dny třeba na těch skialpech fakt projít nějaké známé trasy. Na to jako se tak dejme tomu těším, no. Mít i těžší výbavu a fakt si to užít jinak. No. Teďka jsem furt jako nastavený na to trénink, ty 3 hoďky a prostě domů. No. A máš to stejně na skialpech jak při běhu, že třeba při tom skialpovém tréninku tam dáváš nějaké intervaly a další takové věci? Nebo... Ne, moc, nebo skoro vůbec ne, ale chodím jako rychle. Takže všechno chodím tak nějak v nějaké vyšší intenzitě, no, nahoru. Že nechodím tak, že bych šel nějak pomalu, ale chodím to všechno fakt jako, dejme tomu, tak nějak pod plynem, no. Jo, takže to mě právě baví, že a u těch skialpů je fajn, že se dokážeš jako krásně vytepat, no, nebo aspoň já, jo, že to je takové jako jednoduché celkem, no. A když jsi teda použil to slovo, tak jak srovnáváš tepovky u skialpů a u běhání? Máš to třeba nějak změřené, kolik dokážeš jít? Jo, u skialpů dám víc, no, dám víc. Já myslím, že to je i tím, že ten vršek víc zabírá. A rozhodně dám jako nejvíc na skialpech, třeba na takovém krátkém závodě, jak je na Bíle sprint, kde jdeš vlastně nahoru sjezdovku, sjezd, nahoru a sjezd, to máš kolem 20 minut závod, tak tam jsem dal vždycky nejvíc jako ze sebe. No. A co se týče třeba nějaké silové přípravy přes léto, zkouší se nějak na to připravovat silově na ten skialp? Jo, snažím, no, vždycky tak. Říkám si, už se to blíží, Štubaj, ledovec v listopadu, tak bych měl začít dělat aspoň kliky. Ale tento rok, nebo dejme tomu od nějakého podzimu, kdy mě prostě trápila ta achilovka, tak jsem začal i cvičit, no, což jsem nikdy nedělal, začalo mě to i bavit. Fakt jako nějaké dřepy a ty nohy posílit, protože jsem vlastně zjistil, že mě v tom sjezdu nelimituje jen to, že prostě dlouho nejezdím a tak, ale fakt ty nohy, že jedna věc je mít nějakou výkonnost, ale já nemám prostě jako asi úplně silově ty nohy nadané a na těch skalpech to jde strašně poznat, že prostě mi hoří jako stehna a nevím moc, co s tím dělat, takže jsem začal vycvičit, dřepovat a tak a jako rozhodně to je lepší. A můžu ještě jednu otázku? Hele, poslední otázka pro mě ze skialpem, jak to máš při sjezdu se strachem? Samozřejmě s přibývajícím věkem. Myslím, že to na to stejné. I třeba, ne, já to třeba na sobě cítím i já, že kdysi bych toho asi jako sjel víc, nebo si řekl, to nebude problém a teď jsem se na to podíval a říkal, už ne, jako prostě někud má jinud má. Hele, v tréninku a tak to vyhodnocuju, jezdím relativně, dejme tomu, na pohodu, ale v tom závodě jako je to problém, no, tam... Nevím, na té Bíle třeba 70 dolů, no, jedeš. A to nejsem rozhodně nejrychlejší, kluci jako jsou schopni 80. A máš jenom na sobě kombinézu, máš sice helmu, to je fajn, ale nemáš nic, že. Takže v tom tréninku se hlídám, jako snažím se to i užít a nějak vyhodnocovat, ale v tom závodě, jak jsi naspeedovaný a dojdeš nahoru, tak jako je to těžké, no, nějak to kočírovat. Takže tak. Prostě jedeš full gas a buď to vyjde, nebo ne, jo? Nebo no, jak to říct? No, ale zase v tom terénu vím, že na to jako tolik nemám, tak se snažím jet jako opatrněji, opatrněji, no. A když jedeš zase v té dvojici, kdy víš, že ten druhý je lepší lyžař, tak mu to zase nechceš jako tolik kazit, no. Tak chce to najít. Jako když si najdeš svůj rytmus a cítíš se v tom dobře, tak jezdí rychle, ale nejhorší je mít svůj standard někde a jít jako o 2 levely dál a třeba na ten standard toho kolegy, jenže to nemusí to dopadnout dobře, takže zase snažím se to vyhodnotit tak, že prostě stejně to tady nevyhrájem, tak jedu si svoje, no. A nějak se modlím, že to dopadne. Třeba to jako limituje mě, že třeba mi se ten sport moc líbí, jako připadám fakt jako přitažlivý, ale tím, že nejsem lyžař a nikdy jsem nebyl, tak jako mám prostě strach, jakože, ne že strach, já mám strach z 2 věcí. Ta první je, že technicky nebudu mít na to, abych to sjel, ta druhá je, že jsem debil, který nemá půd sebe záchovy, že i když jako to na to technicky mít nebudu, tak, tak tam letím. A tak já jsem, no a to je přesně ten, možná ten rozdíl. Já jsem na tom byl asi stejně, jako teda ta první věc, že jsem vůbec neměl lyžovat, ale jako chtěl jsem s tím bojovat. Mm-hmm. Jo, chtěl jsem se naučit. Jako mi se to strašně líbilo a říkal jsem si, kuňa, musím se to naučit. No, nějak. Takže začátku anděl na horách, pluk a tak, hodně dlouho a postupně. No. Mm-hmm. Takže a třeba, když jsi učil na skialpy, tak chodil jsi přímo jako na svách, normálně jako na regulární lyže a učil ses, nebo jen učíš se všechno na skialpech? Na skialpech, no. Prostě a jsi vlastně to době jako na lyžích? Nebo... Ne, vůbec.
Vůbec. Na snowboardu jsem jezdil. Vůbec, já jsem tak fakt jako nejezdil na lyžích. To máme stejně, no, já jsem taky prkráš a taky jsem přišel. No. No. Spíš jako myslím, jestli i o to době, co jezdí na skalpech, jestli jsi jako se postavil na jako normální lyže. Ne. Furt na skalpy, jo? Říkal jsem si kolikrát, že by mi to taky pomohlo, a zase je to s tím časem, jo? Zase, když už ten čas mám, tak jdu radši na skalpy, ale kdybys tomu chtěl dát jakoby víc, tak určitě by bylo dobré jako si jezdit po sjezdovce, no, třeba na večerka nějaké, by tě to posunulo. Ale já mám rád pořád ten trénink, takže stejně beru prostě pasy. No. A byl tam ten první moment, kdy si třeba na těch skialpech poprvé prostě vyběhnul nahoru happy a teďkom sakra, jak se dostanu dolů? Jo, na Bílé to bylo. No, manželka říkala, že se za mě skoro styděla tam. Jsem to sjížděl, tam ty děcka valili a já jsem tam v pluhu úplně. Říkala, no, že jako dělala, možná, že mě nezná. No. Tak ale pokud jsi dobrý, jestli jsi začínal takhle jako s pluhem, tak a takom si 70. Člověk se naučí, no. Jo, jde vidět, že každým rokem se člověk posunuje, zlepšuješ se, ale samozřejmě těch třeba 10 let, že jo, neližování chybí, no. Jak to třeba máš s začátkem sezóny? Jako dokážu si fakt představit, že trvá i nějakou dobu, než člověk se jako zvykne, dostane se do toho zpátky, tak cítíš jako třeba nějakou větší nervozitu, když máš úplně první jízdu sezóny? Jo. Ne, spíš takové to natěšení. Jo. My jezdíme na Štubaj vždycky v listopadu nebo poslední roky, tak to člověk se spíš těší. A do toho se dostaneš rychle. Když třeba běháš přes to léto, tak ono to není zase tak rozdílné. Pořád do kopce, musíš to udýchat a jsi tam 4 dny a za ty 4 dny máš pocit, jako že jsi lyžoval třeba před měsícem. Fakt to zůstává v té hlavě. Jo. Zůstává to. Takže tak, no. Není to nějak, že bys musel měsíce tam někde trápit a pak. Samozřejmě nemáš tu výkonnost třeba, ale je to rychlovka. Jako mě co se na tom líbí, takže je tak univerzálně, jak jsi říkal, na spodek i na vršek. A co mi přijde fajn, že u toho běhu, tam, jsem tam člověka štve, že ho třeba začnou bolet kolena, začnou bolet lítka nebo chodidla ze spoda a tak dále, ale u toho skalpu tě vlastně to vždycky bolí úplně všechno. Takže používáš ten vršek těla a tím pádem se to jako tak nějak ztratí. Jako, je to krásný sport, ale já jsem začal zároveň i s běžkama, na těch jsem tež nejezdil a taky krásný sport. Jo? Ty zimní sporty jsou nádherné, ať už jako běžky nebo skalpy, prostě nádherné. A myslím, že každý běžec to ocení, cyklista. Přes tu zimu si dát jako ten vršek nějak jako dokupy, no. Třeba běžky, já nevím, proč mi to vůbec nepřitahuje. Jakože ne? Já proti tomu nic nemám, ale já nevím, proč vůbec mi to ale nepřitahuje. Tam je zase ta dynamika, tam je to v tom hezké, že prostě v té dynamice jedeš, třeba v tom skateu a je to zase jiný pohyb, je to fakt takové, mě to baví, je to fun, no, je to dřina, no, a to jsem netušil vlastně, co to je za dřina. Jako mě to asi tak nepřitahuje, protože vždycky, jak třeba běžím v zimě lesem a teď prostě vidím, nechci někoho urazit, nějaké prostě 40-tníky, 50-tníky, jak tam jako tak, jako... Skalp na běžkách. Já kdybych jako šel, přísahám Bohu, pěšky vedle nich, tak je předběhnu. Jako to, že předběhnu jako běžecky, OK, dobré, v pohodě, ale kdybych šel jako po normálních nohách, prostě, jako bych přiběhu neběhal, nechodil po vlastních nohách, ale kdybych jako šel jako chodec, tak bych šel rychle než oni a prostě říkám, tyjo, jako kde je ten smysl? A tak to je zase ta nějaká turistika, že jo? Já třeba mám jako kamarády, kteří běžkují výborně a fakt na to se jako hezky dívá. No. Jo, samozřejmě jako záleží běžec od běžce, jo. Ale možná proto to mám nějak zkreslené. Já nevím, já jsem posledně běžkoval na skialpech, protože jsme museli kilaga půl přeskejtovat k autu a malem jsem umřel na těch svojich skialpech. Takže... No, jasný. Každopádně, možná už bychom se mohli hnout zpátky na běh zase. A kdybych ty měl vyzdvihnout jeden závod, který se ti, jako běžecký, který se ti úplně nejvíc zapsal do paměti, tak který by to byl? Ten pražský maraton asi. Jsem nad tím uvažoval, když jsem tady jel. Říkal jsem si, určitě to padne, jo? Jo, říkal jsem si, že to padne a uvažoval jsem nad tím. A jako třeba když jsem běžel v Chamonix to OCC, tak tam to bylo taky dobrý celkem. Ale v té Praze vím, že ten v cíli ten pocit byl jako nejsilnější ze všeho. A to je jedno, jestli to bylo 2.38 nebo by to bylo 2.28. Za mě to bylo jako nejsilnější. Vím, že jsem tam brečel v cíli a to se mi nikdy nestalo. Jo, že jsem to neměl nějak zastavit, tak jsem si říkal, že asi to mi dalo, nebo to bylo nejvíc, no, pro mě. Jo, že jsem to nečekal ani od sebe, já jsem měl jeden maraton v Bratislavě 2.50, to mě štvery, malem doběhl, když jsem ho viděl za sebou, tak jsem si říkal, ježišmarja, no, dobré. Takže tam se to moc nepovedlo a teďka jsem to chtěl nějak zlomit, no a dal jsem si cíl 2.45, myslím, no a nakonec to bylo 2.38, 2.28, myslím, tak to mě asi nějak jako vnitřně dostalo. No. Možná tě asi jako
ti zahrálo na ty emoce to, že ty jsi říkal sám, že trénoval třeba měsíc pořádně na to, takže jako člověk to možná ani nečekal třeba, no, že když jako trénuje měsíc, že by zabil tak dobrý čas, takže věřím tomu, že pak se to na těch emocích podepíše, když to vlastně člověk vchází do toho závodu s tím. To bylo hodně silné, no. A spíš, jak tam byla hlava, nebo jako neříkal jsi, že teda běžíš jako rychlejíc a jestli jsi to nepřepálil náhodou trošku? Jo, říkal, no, ale pak jsem si říkal taky, že jsem byl ve super skupině. A myslím, že nás tam bylo snad 10 nebo 15 a prostě v tom běhu je to taky podobné v tom maratonu. Prostě musíš chytnout skupinku, jinak je po tobě. Tak jsem zůstal s tou skupinkou a ku podivu to šlo. No. Pak už jsem vyhněl, jinak oni měli pod 2.35 tady ta skupinka. Ale prostě nějak jsem to doběhl. No. Ale jako potahali tě teoreticky. Jo, 30 kiláku, No. Ty jsi tam právě jako psal, že od toho 30. to nešlo, takže tam strefil jako zeď nebo něco vyloženě? Ne úplně nebo... zeď, ale ne, prostě potřeboval jsem trošku zpomalit. Jo? Kdyby byla zeď, tak možná nedoběhnu, ale už to prostě nešlo. No? Už to nešlo, tak rychle. Musel jsem si zpomalit a vím to jak dneska, že ty poslední 2 kilometry jsem se modlil, ať nedostanu nějakou křiž nebo něco, protože už ty nohy, už jsem viděl, že to nějak vláčím jako ty nohy a už jsem se modlil, ať se mi třeba nepodlomí nohy. No a pak to bylo strašně silné, že jo, ten poslední kilák, jak tam dobíjáš, tak to bylo jako, to byla síla. No? A na co jsi to běžel? Jako měl jsi nějaké jídlo nebo jenom gely? Nebo... Měl jsem gely od Sisu. Protože oni jsou takové tekuté a vím, že mi to třeba jako nic neudělá, tak všechny závody běžecké na Sisu jsem válil poslední roky. A kolik se dává gelů na maratonu za 2.38? Co 30 minut. Co 30 minut si dával? Co 30 minut, já jsem tam měl manželku, takže oni nějak tam chodili po trase a třeba mi dali gel, že bych to nepobral všechno, ale co 30 minut, no. Bez problému, celkem. Takže plus minus 7 gelů, jestli počítám. Jo. Ne, protože mě to docela zajímalo, protože jsem jel na Oheru za 2.55 na 4 gely a říkal jsem si, jestli jsem to nedal. 5 gelů a na poslední 2 kilásky to vychází. Ne, protože na poslední část ještě to vychází. No. Jo, tak a možná víc, možná i ke konci jsem si dal víc a vím, že třeba ten sis nic neudělá, že je řídky, že je dobrý, že ho nemusíš zapíjet, protože nemáš tam moc čas jako řešit to pití. Ono to strašně vypadá, ale já jako jsem toho moc nevypil. 2 deci maximálně. Jak rychlá je potom u tebe ne jako nějaké jako předělání se zpátky na ten trail, jak to máš namíchané asfalt, trail. Jo. Vadí ti to nějak? Nebo? Jo, rozhodně. Vím, že pak jsem měsíc to bylo takové jako nějaké, no, že to moc nešlo. Že to moc nešlo, že jsem měl jako rychlost, ale ten terén zase to jak u toho skialpu, ty seběhy potřebuješ prostě si poběhat hodně, aspoň pro mě v těch sebězích, ať se dostaneš do nějakého toho flow a začne ti to zapadat, že jo, v těch sebězích, jinak to je, jinak se trápíš, prostě si v takové křeči furt se díváš, kde máš dávat ty nohy a takže tam vím, že to jako moc nešlo, no? Že to trvalo. Každopádně, když jsme u toho trailu asfaltu, tak tady ještě mistrovství světa ve skyrunningu 2016, tak jak to bylo tam, protože to je takový hezký kontrast k tomu. Jo, tam bylo strašné vedro, myslím. To já mám takový problém právě, že mi sedí nejvíc závody září, říjen, nebo třeba ten březen, kdy ještě není takové vedro a kdy právě je spíš jako zima. Tak mám nejradši právě krosy, ten září, říjen a vím, že mi to i nejvíc běhá. A v tom létě je to pro mě takové trápení, že když je prostě víc jak 25 stupňů, tak jsem úplně, nevím, na 70% svojí výkonnosti. A na tom kole to třeba nevadí, že jo, tam se nějak ochladíš, ale v tom běhu to je prostě bída. Já piju a stejně mi připadá, že jako mi to je k ničemu. Že jsem zažil i pár jeseníčáků i tenhle závod, kdy prostě to bylo jako složité pro mě. No. Takže vlastně jako ti docela dost seděli i ty peruny, když bylo jako úplně zima. Jo, ty mlhy, jak tam byly, ty roky. A tak dále. Takže to mi sedí. Jako nemám to úplně rád, jako mám rád sluníčko, všechno, ale když je prostě horko, tak to nedávám. Jo? Si pamatuju jeseníčka, kdy bylo, nevím, 3 nebo 4 roky zpátky, snad bylo strašné vedro a běžel jsem to snad o hodinu díl a připadlo mi, že při stejné síly, no. Tak už teďka bych se vyhýbal takovým závodům, když bych věděl, že bude vedro, tak to nemá smysl ani pro mě teda. Když jsme o takových subjektivních věcí ohledně tebe, tak jak to třeba ty máš jako obecně se stravováním nebo třeba s alkoholem, dodržuješ nějaké diety, vyhýbáš si alkoholu nebo jak to máš? No moc to neřeším asi. Jako, nepiju tvrdé, pivo mám rád, takže to si dávám a stravování, snažím se stravovat, ale tak dejme tomu na 80% mám rád
všechno, takže jim téměř všechno, snažím se jít zeleninu, ovoce, ale prostě jim všechno. Mm-hmm. Je to takové, jsou to takové vlny, jako před závodem se snažím jíst jako poctivě a tak, mm-hmm. ale jinak fakt jako jim všechno. No, ale měl jsem samozřejmě období, pardon, kdy jsem to jako hrotil. Žádné knedlíky, žádné tamto, žádné omáčky, fakt jako jsem hodně, byl poctivý nějaké roky, ale těch posledních 5 let už jako ne. No, už viděl jsi z toho benefit v té době? Moc ne právě. Že zlatý knedlík, co? No, právě, že fakt jako jsem ten benefit moc neviděl. A jak to máš se stravováním na dalších závodech, jako OCC a takové, běháš to všechno jenom na gely, nebo máš už i nějaké jako tyčinky, aha, něco takového? Tyčinky nemám, to mi jako moc nedělá taky dobře. Gely vždycky mám, ale měl jsem od Hamru, to Perpetuum, třeba na tom OCC a to si myslím, že mi strašně pomohlo, protože já jsem byl na 20. kilometru snad stý, a v cíli jsem byl 50., že tu druhou půlku jsem jenom předbíhal a opravdu to jsem byl celkem spokojený, no, že jsem to měl poprvé a na další závody, kdybych nějaký ještě běžel, tak bych si to rozhodně dal a doporučil bych to. Mm-hmm. Super, prostě na 2 hodiny závod tady to si dát. Mm-hmm. Když jsme takovým skutečně zpátky trošku tomu životnímu stylu zase, tak jak to máš třeba, jsi si říkal, že máš takovou rodinu a tady, ale ono to vždycky jako o něco těžší, nebo o dost těžší, ale dodržuješ samozřejmě jako třeba spánek, hlídáš si tady toho stavu, jako fakt spal 8 hodin, abys měl kvalitní spánek, máš nějaký takový jako lifehack, kam třeba chodíš, abys jako na tom byl lépe, jak to máš? Moc ne, no. Spím 7 hodin průměrně. Jelikož dojíždím do Kopřivnice z Hradce, tak stáváme 4:45 každý den, 10 hodin spát, no. Takže bohužel, nebo bohužel, pokud chci stihnout práci a ještě aspoň tu hodinu sportu, tak k tomu jdu napřed a stáváme 4:45, no. A v létě jsem jezdíval i třeba minulý rok hodně do Kopřivnice na kole, takže ve 4:45 jsem vyjížděl, je to 45 kiláku. Byl jsem tam ve 6:45, tak nějak, plus minus. Ty jsi tam měli teďko někdy ten trénink, na co zahřívat auto nebo něco a jel jsi to na kole, jo, ne? Jo, no, mám právě kolegu z Opavy, tak ten má velké auto, tak mě třeba ráno vezme s kolem a jedu zpátky na kole. Jo. A dává mi to jako celkem smysl, že projezdím, že jo, 100 km denně autem a dává mi větší smysl třeba se s tím kolegou svést a pak jet na kole, spojit jako příjemné s užitečným. A neřeší to, že přijdu domů a pak budu řešit, jestli si večer teda zaběhám, jestli bude čas, tak přijde mi to teďka, že se to tak nějak spojuje třeba i s tím kolem, no. Že je to dopravní prostředek zároveň jako dobrý trénink. My jsme o toho životního stylu říkali, že spíš 7 hodin denně a třeba monitoruješ, hlídáš se, že třeba i skrze hodinky, jsme přes hodinky, tak se musím zeptat. Jo, neříkám, že denně, ale monitoruju, no, monitoruju. Když máš, jsem se třeba ty máš Korosy? Já mám Korosy. Nebo Koros Apex Pro. Jo, mám. Koros Apex Pro. Jo, ty mám asi rok nebo kolik. Mm-hmm. Jo, takže monitoruju, no. Tak už pojďme na ty hodinky, když už to teda nakousnul. Já jsem to udělal schválně, já jsem si chtěl udělat takovou berličku. Hele, ty jsi taky prošel jako vícero těch hodinek, že si pamatuju, že jsi měl Fenixy, trojky, aha, další takovéhle hodinky, jak to, že jsi nakonec zakotvil u Korosu teďkom? Jo, měl jsem. Já jsem měl, se na to vzpomínal, 310 XT, nějaké ty triatlonové, nebo přesně tak. Ty jsem měl první, pak jsem měl Fenixy trojky, pak 5X s mapama, že jo. Mm-hmm. A tam se mi stalo to, že prostě nějak se porouchali po 2 letech nebo 3 a říkal jsem si nějak, že zkusím nějakou změnu. Tak jsem si vzal ty Korosy, teda koupil a jako celkem příjemná změna asi. Ale mám ještě Garminy, mám 530 na kolo. Edge, no. Jo. Takže s tím jsem spokojený. Měl jsem předtím 500, takovou tu modro-bílou, tu mám, no teď už ji nemám, protože na Malorce se mi nějak ztratila, no, manželka ji ztratila, ale ta 530 skvělá a Korosy, musím říct, že jsem taky spokojený. Já nejsem žádný takový, že bych potřeboval placení kartou a ty věci, co hodně lidí řeší. Já mám prostě požadavek, ať to hned chytne GPS, když nemusím čekat, barometrický výškoměr a ideálně mapové podklady kvůli skialpům, že kolikrát mi to fakt pomohlo v mlze nebo někde, když jsem sjel. A teďka, že jo, jsem měl ještě předtím iPhone 5S nebo co to bylo, teďka se ti hned vybil a teď nechceš tam umřít někde, když to řeknu škaredě, v blbých jeseníkách. Mm-hmm. Takže kvůli tomu jako potřebuji mapové podklady. No. A třeba vím, že Koros
nebo vím, jako, my to musíme vědět. Korot má hromadu jako takových až exaktnějších sportovních metrik, které, které tam jsou a hodně jsou postavené běžecky. Tak třeba ty se díváš, řídíš se jimi? Jo, dívám se, hodně pracuju s tím, zaprvé ty vaty, já jsem měl i od Stridu ten wattmetr, ten jsem nakonec dal pryč, takže na ty vaty se dívám a effort pace hodně používám tím, když jdu jako do kopců, nebo já rád běhám takový zvlněný terén, tak ten effort pace se dívám, že to je takové jako zajímavé, no? Že vždycky se kopu jako do zadku v seběhu, že se flákám vlastně 4.40 jako effort pace, že jako si říkám, jak tady běžím 3.40 rychle, ale ve podstatě odpočívám. Takže to používám. No. Mm-hmm. A třeba neměl jsi problém jako s přechodem na koro z hlediska toho systému, že je postavený jinak a zároveň se ptat třeba, jak to máš se ski alpy a ovládání, protože oni tam mají tu korunku. Jo. Tak jestli musíš sundávat rukavice, nebo jsi schopný jakoby ty hodinky používat i v rukavicích? Celkem jsem si na ně zvykl rychle, takže to si myslím, že bylo v pohodě. Ta korunka, já na to moc nešahám už pak nějak. Já to mám, myslím, autostop nastavený, takže se to nějak jako vypíná, teda pauzuje. Akorát vím, že si musím hlídat, aby ta korunka nebyla jakoby u dlaně, no. Mm-hmm. Že kolikrát jsem si to třeba vypauzoval. Mm-hmm. Já to si Řimo říkal, ty se ti to stávalo. Já si vždycky klepám kolo, jak když jdu na ski alpech, tak vždycky takhle klepnu kolo, protože já tady mám nastavený lap a vždycky jako, no, když takhle mi pohne ruka, tak přesně takže, tohle udělám. No. Takže to si dávám výš a jinak s tím nemám problém. Ten dotýkač mám, myslím, vyplý, tak ten jako nepoužívám a jinak jako za mě v pohodě. Prostě já chci, ať ty hodinky fungují, nejlépe jako delší dobu a super je samozřejmě výdrž tady u těch, jako, a ať je nemusím pořád nabíjet. Takže jediné, co mě teďka vlastně začalo mrzet, když jsem zase jako teďka se rozjel na kole, když je to jaro naše, tak škoda, že Varia nejde sparovat s Korosem. To mě prostě, když to můžu říct něco zprostého, můžeš. To mě sere, protože kvůli toho jsem si zase musel nainstalovat, protože jsem si říkal, že na kole přestanu jezdit s Garminem a budu mít jenom hodinky, ať furt na to nekoukám a tak dále, ať prostě žiju, že chci jet na kole a ne, že se budu jít do budíku. Ale vlastně jsem o tom zase vrátil zpátky, protože mě mrzí, že to nejde sparovat s Variou kvůli té bezpečnosti, protože za mě to je nejlepší věc, jak jezdím. Prostě jsem strašně rád za tu Variu a že prostě za zatáčkou to auto o mě ví, anebo že mě uvidí, já o něm vím. A prostě v dnešní době jako super věc. Tak to mě mrzí, že to. A díval jsem se i teďka na nějaké fora a myslím, že to neumí ještě pořád. Nebudou to už ani možná umět, neumět. Takže no, už to nebudou. Ani nebudou umět. Tam jo. By to nedávalo jako smysl tam párovat něco jiného na tom. Jo, prostě jo. Bohužel oni jsou uzavření v tomhle tom. A právě proto jsem se chtěl jako zeptat, jestli se to úplně nebije, jestli jsi nechtěl pokračovat v tom ekosystému Garminu skrz Vario a skrz Edge, který používáš. No, mě to popravdě, když jsem se rozhodoval, tak já jsem Vario ještě neměl. Mm-hmm. Takže kdybych ji měl, tak asi jdu zase do nějakého Fenixu. Mm-hmm. A takže to jsem trošku jako prokoučoval, no. To mě právě zajímalo, jestli to mám moje další otázka, jestli kdyby třeba pořizoval něco dalšího, jestli půjdeš zpátky do Korosu, ale spíš to jako chápu, že by si šel asi zpátky k Garminu z hlediska příslušenství. Jo, asi jo. Kdybych měl jenom jedny hodinky, neměl třeba ten Edge, tak, tak bych šel jakoby do Garminu kvůli té Varie. No. Mm-hmm. A máš třeba i na kole nějaký wattmetr nebo něco? Sleduješ tohle? Nemám zatím a nevím. Uvidím, jestli budu mít, tím, že teďka dělám bike fun, tak ono všechno je takové jako jednodušší, že jo, prostě dělám dokol, ale zatím nemám. Zatím si tuním jako novou silničku tak nějak a žiju bez toho spokojeně. Jo, zase, ještě pardon, zase by to inklinovalo k tomu, že bych koukal furt do toho budíku, jako je to super, ale říkám si třeba, pak by bylo lepší mít ty hodinky a dívat se na ty vaty třeba doma, že jo. Ale fakt nechci, abych skončil, jak někteří moji kamarádi právě do Opavy, že jako pojedu do kopce, budu si dělat buď někomu druhému do budíku, nebudu se budu dělat na svůj, jak kdybych tam měl nějaký film a jenom sledovat vaty, jo, jako mělo by tě to bavit, že jo, ta cyklistika a nebýt otrokem tady nějakých jako čísel, no. Když jsme o to vybavení, tak ty bys se mohl přesunout na své oblíbené téma. Na moje oblíbené téma vybavení a bot, nebo co ano, myslíš? Ano, tady vidím. Jo, mám to tam samozřejmě napsané. Podívej se na triko, to ti napojí. Hele, já to ještě musím říct, protože jsem rád, že jsme si tě pozvali, že jsi od Dynafitu, protože my teď jako sbíráme Vavrisovu sezonu, ani jsme to nechtěli takhle dělat, ale máme tam skoro všechny. Takže jsem rád, že tady máme tu druhou stranu a ty teda běháš už nějakou dobu za Dynafit. Aha. Máš nějaký třeba kus vybavení, který jako totálně zbožňuješ a který bereš na každý trénink? No mám jich víc, těch kusů, to je právě boty,
Kdybych měl mluvit o botech, tak ideální stav Ultra 100 za mě, a to neběhám žádné Ultra, jak jsme se bavili, ale jsou to super boty, které, kdybych měl mít jenom jedny boty, tak já mám tyhle, dá se prostě po cestě, po šotolíně, v terénu, dlouhé tréninky, v těch jsem strašně moc naběhal i třeba s dcerou, když byla malá, s kočárem, tak jsem chtěl prostě pohodlné nějaké boty, tak v těch jsem běhal. A jinak teďka poslední dny, týdny, když pořadu nasprší a nesněží, tak goráčovku třeba hodně od Dynafitu, to mám strašně rádo, nemám vzadu roztahovací ten zip, takže i když máš vestu pod sebou, tak si to roztáhneš, nevadí ti to, můžeš mít vestu jako uvnitř teple, tak to strašně rád běhám. No. A pak samozřejmě mají vychytané strašně věci na ty Ski Alpy, takže různé prostě šustiákovky a tak, které jako jednoduše zbalíš. No. A ta goráčovka je boží, tu mám totiž taky a to je skvělá. Ty ten zip, ano, to je skvělá. Já ji beru teďka i, když jako vím, že má prše nebo takhle, tak si je dávám i do kopci třeba na kolo, nějakou záchranu. Já právě mám strašně rád vysoký krk, protože jsem býval hodně jakoby nachlazený přes ten krk, tak nemůžu mít žádnou bundu nebo takhle jako s nějakým, jako nějakou nižší. Takže, a ta Shake Dry právě to má vysoko, což jako jsem strašně rád. No. Pojďme ještě na boty, protože teď paradoxně zase přejdu, protože ty jsi docela dlouho běhal vlastně i v Innovatech botech. Tak jak to bereš ten přechod, protože třeba ty Innovate boty mi přijdou hodně minimalistické oproti Dynafitu a hodně právě takové i jako kontaktní, co se týče prostě ohybu a dalších věcí, že Dynafit je takový tvrdější ta bota. No já jsem měl strašně rád na závody talony. Nevím, jestli se dělají ještě pořád, už možná ani ne. Jo, ještě se dělají, ale jo, tam ty 230, 225, tak ty byly skvělé, že jo, tlumení jako moc nebylo, na kamenech v Limone to jako šlo hodně cítit, ale zase drželi, neuklouzli, cítil si prostě co a jak. A pak jsem přišel teda na Dynafit a ty závodky, teďka to jsou třeba ty DNAčka, nebo prostě ty závodní boty, bylo to strašně jednoduché. Byly v podstatě stejně, plus minus stejně těžké, ale byly pohodlnější. Takže to jsem byl strašně rád. A já mám takový problém, já jsem měl nějaké problémy s kotníkama a nemůžu mít širokou botu. Takže třeba u Inovu jsem u těch objemovek měl trošku problém, že byly takové širší a teď jako jsem se necítil v tom úplně dobře. A právě ty ultry a tak dále, cítím se v nich bezpečněji, protože mi to jako drží chodidlo a prostě cítím se v tom dobře, no, přes ty kotníky, protože fakt jsem s tím měl problémy a já už bych absolutně nemohl mít prostě širokou botu. No. A má ještě furt Dynafit něco, já nevím, jak dlouho si Dynafit, oni měli kdysi model něco jako vertikal, on byl dvoubarevný ten model, jo. Mají ještě něco takového ketenčího rychlého? Oni mají ty DNAčka, no, DNAčka, ale ten vertikal, to jsem nechytl, to jsem vlastně v Dynafitu začal a nějak to končilo, ale občas vidím na závodech ještě lidi, co mají, no. Ale super boty byly, které už se taky nedělají, Feline Up Pro. Takové, ty mám dodnes, myslím, že v nich chodím na zahradu a tak, a ty vážily taky strašně málo, po 200 gramů a právě měli, byly pořád ještě pohodlné. Tak vlastně z Inovu, z Talonu závodních jsem přišel na ty Feline a Pro a právě jsem byl jako zaprvé rád, že, mám, že hned mají boty, které jako mi budou sedět, taky úzké držely kotník a lehké a vydržely strašně moc, jako strašně moc. Tak ty no... Ty rozhodně bych doporučil, ale už se nedělají. Znáte a tak to. Na zahradu dobré, ne? Na zahradu dobré, fakt normálně, tak je mám pořád, no. Já mám strašně botů, jako ještě. A třeba kolik máš tak pádu? Jako, v kterých běhám, toho už tolik nemám. Silničky běhám třeba teďka, mám Saucony, to jsem tak nějak přešel, že mi to doporučil kamarád, tak ty jsou jako super, jako objemovky. A jinak mám strašně moc botů. Já nevím, třeba 50 párů. Jo. Ale jako třeba... Přestěhoval na barák kvůli botám, ne? ale samozřejmě použitelné třeba je jenom, nevím, 20 párů. Já mám ještě třeba Oroky, že jo? Oroky mám snad dvoje a to jsou nesmrtelné boty. Jo, to je fakt, ty mám taky ještě, no. Jo, a takže jako botů mám hodně, no. Jinak k těm Sauconům, tak já mám takovou taky na silnici vlastně Saucony a jakože myslím, že to bude... Na silnici? Jo, dlouho. Fakt? tak ty Saucony mě hrozně baví v tom, že oni jsou jak papuč. To je jako, já si to obleču, to je tak pohodlná bota, to je neuvěřitelné. Jo, jakože, jo, a přitom ale rychlá, jakože člověk v tom běží, cítí se dobře, ta bota jako táhne tak dopředu a zároveň jako fakt papučí se cítím. No, jo, jsou fajn. Já jsem právě udělal takovou chybu, možná, že ten rok až dva zpátky jsem běhal hodně v karbonech od Nike i tréninky,
prostě v karbonových botech a pak jsem vlastně si nějak četl ty fora a tak, že to zase není tak ideální právě přes ty achilovky, že jako na závody super, ale prostě mělo by to být tak do 20% toho času nebo těch kilometrů tady v těch karbonech. No já jsem běhal všechno a podle mě jsem si právě odvalil ty achilovky tady tímhle. No. Takže jsem se zase vrátil o krok zpátky, karbony prostě mám jenom závodní, třeba silničky od Nike. A zásadně běhám tréninky, už prostě nekupuju žádné karbonové. No, no. A tu Prahu si taky běžel v karbonech? Ne, nebo ne, v obyčejných ještě, no. Ještě v obyčejných. To by bylo, že kdybych v nich běžel. 2.23. Já jsem si právě jako říkal, jako jestli to je fakt takový posun, nebo není u toho. Já jsem nikdy karbonovku neskoušel, jo? Takhle je, to řeknu. Tak jo? Jakoby, nevím, jestli posun důležité je, že ti to ty nohy rozhodně méně rozbije, jak ty nekarbonové. Ono za mě to není úplně top, zase nějak rychlejší, ale ta noha nebo ty chodidla a všechny ty klouby nedostávají prostě takové rázy, takže ti to pošetří ve finále ten pohybový aparát a možná ve finále můžeš rychleji běžet, protože to vydržíš díl a třeba až do cíla. Jasné. Takže tak, ale rozhodně jako po naučení moje je jako neběhat jenom karbony. To nejsem první ani poslední. Se to začalo strašně objevovat, bylo to tu moda, každý chtěl karbony, ale není to ideální stav jako na každodenní běhání. Ty jsi vlastně i říkal, že během toho závodu v té Praze ti začaly okolo 30 už umírat nohy, že si říkal, že potom jako vláčel, tam možná jsme právě ty karbony, tak možná, že by byly čerstvější. A nebo bych běžel rychleji a zabalil bych to. Každopádně, když se bavil o těch achilovkách, tak ty jsi sám říkal, že letošní sezónu jako úplně neplánuje, že spíš na tu příští, ale i kdybychom se bavili o této, nebo až o té příští, to jaké jsou vlastně tvoje jako výhledy takom na sezónu? Ono to je takhle. Když cítíš, že máš natrénováno, tak pak se ty závody celkem dobře jako nějak plánujou a tak dále. Takže až ucítím, že na tom budu dobře, třeba to bude už na B7, anebo taky ne, tak si to začnu nějak rozplánovávat. Strašně rád bych chtěl být připravený na ten září, říjen, na právě ty krosy, na ty podzimní závody, které jako miluju. Mm-hmm. A jestli to bude dřív nebo ne, nevím. Rozhodně, jak jsem říkal, najdu si nějaké cíle, třeba i na tom kole. A běhat budu. Otázka je, jestli budu schopný třeba tento rok běhat 100 nebo 130 kiláků týdně. No. Teďka, nebo ten minulý rok, koncem roku jsem viděl, že mi to nepustí. Běhal jsem tak těch 60, jo, 70 a nepouštěl jsem se do větších akcí, že bych běžel, nevím, 3 dny za sebou 20 kilometrů a to jsem dělal úplně jako bez problémů a nic se nedělo. Jako, nic mi ani nebylo, nic mi extra nebylo. Takže nechávám tomu volný průběh a těším se právě na třeba na to teplo na kole. A uvidím, jak to bude. No. Bude tvůj základní závod a obhájení na Silesce další? Silesce, no, mám to třikrát už vyhrané. A jo, určitě, no, to je potřeba, no, to je potřeba, ale myslím si, že třeba tento rok tam přijde někdo kvalitnější, aby mi to jako narušil. A jo, to je domácí závod, no. Ten jsem si vždycky přál vyhrát a pak se to stalo jedno, dvě, třikrát. Takže určitě tam budu, no, když budu zdravý. Tyjo, já to mám jako asi nejhezčí vzpomínku, odkud si tě nejvíc pamatuju, když jsem to běžel s tebou ten ročník a já nevím, jestli tobě se tolik nedařilo, nebo mně se dařilo až moc, ale povedlo se mi tě předběhnout o pár vteřin, já jsem z toho měl Vánoce ještě další rok, jo, takže... Člověk udělal někomu radost. Jo, a taky... že jo, právě na tu Silesku přijdeš, ale všichni nečekají nic jiného, než že to vyhraješ, takže to je nejvíc. Blbá pozice, že? Je to složitější, no. Ale mně tam právě přijde, že tam jsou roky, kde jako je třeba méně jako velká konkurence a pak jsou roky, kdy tam je fakt jako tuna lidí, jo. Je to, no. Já nevím, jestli to je termínově, prostě tam je to strašně moc, je to nahuštěné ten září, říjen a někdy tam není nikdo a někdy je strašně moc lidí, no. Je to takové zajímavé. To zajímavé, no. A třeba kdyby se, protože jsi říkal, že ta sezona je taková specifická, protože máš jako nějaké problémy, které takom řešíš, ale kdyby se letos všechno dařilo a příští by byla otevřena tomu, že jsi prostě natrénovaný a tak máš třeba nějaký něco, co bys si jako fakt zaběhnul, třeba dokonce i ten maraton po 2.35? Asi maraton bych se možná i vrátil na silnici, a nebo já jsem chtěl už minulý rok nějakou stovku si dát, jako po strašně moc letech, jenom si to prostě zkusit, jako jestli mi to něco říká, no, tak něco takového, no.
Původně jsem chtěl startovat na CCC, jenže se tam zašly sbírat ty kameny a podobné ty nesmysly, tak nemyslím si, že to bude nějak možné. No. A těžko bych se, já nevím, jestli bych se namotivoval někde v Chorvatsku běžet Istry 100 kiláku, takže... To nedělej, to není pěkný závod. Že, jako, ještě vnitřně mám nějak zakotvené, že fakt na třeba B7 se namotivuju jako velmi, velmi jednoduše. Mm-hmm. Ale jak jsem byl v tom Šamoni, tak jsem si říkal, že tam ta stovka to by byla jako výzva. No. Mm-hmm. Že uvidím, no. Ta B7 mi pořád tak nějak jako ve mně rezonuje, že bych chtěl, rozhodně bych chtěl i víc než ten maraton se tam prostě podívat, jsou to naše hory, že jo, známe to tam a to už tak. Přece jenom hodně let je to jako prestižní závod. No. A ještě taková jako poslední otázka, jak se na to koukáš, teď těch kauz je tu na okolo UTMB, jestli to sleduješ. Jo, jo, sledoval jsem to. No, já jsem si říkal od začátku, že to je prostě nějaké divné, jo, že jasné, je to chytré od těch pořadatelů nutit ty závodníky, aby se ukazovali na, dejme tomu, v uvozovkách B-čkových, C-čkových závodech, aby se donutili na to UTMB. Nechápal jsem moc, že i ty top, prostě, nevím, top 20 tam cpou taky, že Jim musel běžet někde v Chorvatsku jako chudák. Ještě 160 km se tam někde jako k čemu, že se jako ničit. A přišlo mi to fakt jako divné. No. A že už to nebylo o té výkonnostní, ale spíše o sbírání těch kamenů. No. Tak je, bohužel, no, je to už jako kapacita asi naplněná, teďka si našli jinou nějakou variantu, jak jako vytáhnout z těch lidí víc peněz a bohužel se jim to daří. Nevím, jak jsem pak četl, že teda ten Kilian, že ho to nějak řešili, tam kluci nejlepší, tak jestli se nějak dohodli. Každopádně je to škoda, protože je to krásný závod, mělo by to být o výkonnosti pořád a pokud máš ty body, máš tu výkonnost, tak bys měl mít možnost tam startovat, ne, aby si běžel někde. Já nevím, kde je prostě nějaký závod, aby se tam nominoval. A jde vidět, že strašně moc lidí jako tam chce jít a teďka běhají nějaké závody, které by ani normálně neběžely. No. Je to blbé, no, s těma kamerama člověk si musí prvně vybrat rok před tím závod s kamerama, přesně. Aby tam mohl jít, což přesně, je takové. Přesně. Musíš tomu dát minimálně 2 roky. No, jo, takže... jo, 2 roky. No. Ještě bych chápal, kdyby se ti třeba to samotné UTMB počítalo, takže třeba ti nejlepší by si to točili každý rok, kdyby doběhli, ale bohužel to nejde. No. Je to fakt jako, je to super tah, dejme tomu, jako, jak jako to ještě jako nafouknout víc, ale nevím, no. Asi jako běžci nejsou moc rádi. No. Že jo, my v Česku vůbec nemáme, ne? Ani nějaký závod. Není žádný závod, kde by šel sbírat kameny, je jenom závody, kde se dá sbírat index, ale jo, ten ti je na prd. Ten ti je na nic už teďka. Kameny, no. Jo, jo. Já jsem se právě dostal do té situace, kdy jsem neměl kameny, ale měl jsem vysoký index a oni mi poslali dokonce e-mail, proč jsem se nepřihlásil, že mám tak vysoký index. Jo. A já, když jsem se chtěl teda přihlásit, tak mi napsalo, ale vy nemáte žádné kameny. No, nemáte kameny, nemůžete. Takže... Nemáš diamant, nemůžeš. Jo. Takže... Pan zamku. Nemůžeš jo. Ne, jako úplně na hovno. takže si to chce najít asi jiný závod. No. Jo, a tohle ty jsi říkal, že vlastně jako nepotřebuješ teoreticky ani k to obecenstvo, takže vlastně třeba nějaký vlastní projekt, nebo tak by tě taky asi lákalo, ne? Jako, já bych to nenazýval projekt, ale něco rozhodně zase jo, to by se nelíbí, to slovo projekt, že? Já tomu tak jako usmívám. Ale jo, třeba jak jsme jeli právě do těch Krkonoš s tím kamarádem přes právě Jeseníky, Orlické hory a Držpách, pak na Vírovku a zpátky za 3 dny, tak to bylo jako, na to vzpomínám rád, no. Mm-hmm. Tak my jsme právě na té Vírovce seděli večer asi u 5. piva a teď už jsme viděli zas ještět, jak svítil, tak jsme si říkali, ty jo, mít tak ještě čas, tak bychom jeli ještě dál a ještě dál, tak to ano, tak třeba něco takového se povede. Jako mám v hlavě ještě Everesting, ten už jsem chtěl minulý rok na Skialpech, tak uvidíme, no, jestli bude nějaký sníh po bokách a ještě se nějak namotivuju, tak ještě bych to chtěl do konce zimy prubnout asi. No. Mm-hmm. Jsme se zase teďkom dívali, že moře je jenom 584 km nejbližší plášť. No krásné. Na kole. OK, my vždycky na konci máme takovou otázku úplně pro všechny a to je, jestli máš nějaké moudro nebo něco, co bys třeba se, co vždycky ty říkáš nebo čím se řídíš, nebo to může být nějaká úplná blbost, jako co ti napadne? Já říkám, to jo, no. A to i když neposlouchám a když na mě někdo mluví, zejména teda manželka, tak to vždycky pozná, to jo, no. Jakože na všechno to jo, no. Zase neposlouchaj, no. Okay. Ne, hlavně asi každého by mělo bavit, co dělá. Moda a Instagramy jako super, všechno, ale každý by se měl jako asi vnitřně nějak zamyslet, jestli to, co dělá jako pro sebe, anebo jenom proto, že ostatní
ostatní to taky dělají, anebo dělají, že to dělají. Zrovna třeba myslím na ty skelpy a tak dále. Pokud mě baví hrát, já nevím, ping-pong a ten není zrovna in, tak proč bych měl chodit jako na skelpy na Liso, abych se tam ukázal jak v shopping parku. Takže dělejte, co vás baví a budete určitě šťastní. A občas vypněte ping-pong. Ten Instagram a tak a abyste si třeba zaběhat. OK, my ti moc krát děkujeme za to, že jsi za náma přišel, bylo to super. Jo, bylo to skvělé. A vám děkujeme za poslech a pokud nás chcete podpořit nějakým tlačítkem v okolí toho rámečku, na který zrovna koukáte, nebo jestli posloucháte na Spotify, tak tam asi není úplně rámeček zobrazen, ale určitě tam bude nějaké pěkné tlačítko, tak můžete nějaké kliknout, my za to budeme moc rádi a už se s váma loučíme. Tak se mějte hezky a čau. Mějte se, čau. Mějte se, čus.